Dobrý den, moje jméno je Tomáš Kosačík a jsem majitelem této stránky hledačpráce.cz. Pracoval jsem 4 roky jako personalista a vybíral jsem lidí do firmy, chodili mi každý den životopisy a všiml jsem si, že skoro nikdo neuměl napsat motivační dopis a myslím si, že vy právě motivační dopisy, jejich vzory hledáte. A proto by vám tady tyto informace mohly hodně pomoci, protože motivační dopis si myslím, že je základ každého žadatele o práci a pokud ho budete mít napsaný správně, máte velkou šanci, že tu práci opravdu získáte. V čem je základní problém? Když dám bokem nějaké chyby, překlepy, špatnou strukturu a tak si myslím, že celý problém je v tom, že lidi vlastně neví, co to motivační dopis je. Motivační dopis není popsaní životopisu, není to uvedení základních informací, není to uvedení informací, které byste vy chtěli, proč chcete tu práci dělat, protože prostě chcete si zlepšit nějaké zkušenosti a tak. Toto to není. Motivační dopis je dokument pro firmu, je to vaše motivace, proč tu práci chcete dělat a hlavně proč by vás ta firma chtěla přijmout. O nic jiného tady nejde. Když se na to podíváme a budeme se bavit tak trošku jako normálně, jak kdybychom se znali, tak musíte pochopit jednu věc. Vy chcete tu práci, protože prostě práci potřebujete a chcete peníze. Ta firma potřebuje zaměstnance jednoduše proto, že potřebuje peníze a ty lidi tam potřebuje na práci, aby odvedli tu práci za nějakou mzdu. Tak to prostě je. Tady tenhle proces výběrového řízení je tak trošku divadlo. Někdy si ti personalisti na něco chtějí hrát, někdy se snaží být upřímní a féroví. Krom toho lidi do firmy nevybírají jenom personalisti. To většinou u těch největších firm. Většinou si to vybírá buď sám majitel té firmy, nebo zaměstnanec na to určený, nebo prostě nějaký soukromník hledá jenom dalšího člověka do své firmy. Takže může to být kdokoliv. Ale je to tak trošku divadlo a měli byste taky vědět, že řádky, které napíšete, jako jsou i tady v tom motivačním dopisu, tak jsou to řádky, které by měly nějakým způsobem zaujmout, protože pokud, dejme tomu, někomu chodí a jako běžné firmě, která zveřejní pozici, chodí běžně 50 odpovědí, mně denně chodilo od 30 do 60, tak vy potom to berete už jak na běžícím pásu. Prostě nečtete to slovo od slova a jenom se podíváte, jestli vás tam něco zaujme nebo ne. A opravdu jako důležité je, aby ten člověk zaujal toho personalistu, aby si něčeho všiml, nějakých údajů, ale jakmile každý dopis vypadá takhle, to znamená obsaný životopis a informace, že by ho ta firma měla opravdu přijmout, tak to nikoho nechytne. Nikoho nezaujme, prostě nikdo si toho nějak nevšimne a nebude s tím nic dělat. Ukážu vám, jaké jsou základní chyby, ale předtím vám ještě zmíním jednu věc, kterou byste měli mít na paměti. Motivační dopis si personalista čte tak zhruba 10 až 30 sekund, stejně jak životopis. A u těch dopisů, které jsou stejné, vypadají takto, tak to může být i méně než 10 sekund, může to být klidně 5 sekund. To znamená, podívá se jenom na to, jestli je tam něco zajímavého, jestli ho něco zaujalo a podle toho se potom orientuje, jestli se k němu ještě vrátí nebo ne. Co je tady špatně u toho motivačního dopisu? Řekl bych, že dobře je tady jenom jedna věc, to znamená, že člověk uvedl, na jakou pozici se hlásí. To je důležité, protože u velkých firm můžou mít těch pozic klidně vypsaných více a je dobré, když to uvedete. Další věc, kterou třeba lidi často dělají chybnou, je, že posílají stejný motivační dopis na spoustu firm a to se pozná už jenom podle toho, že napíšete dobrý den, nebo zdravím vás, anebo oslovíte někoho vážení a podobně. To znamená, podle toho se velice dobře pozná, že jste si s tím nedali práci a prostě tady ten motivační dopis derete na všechny firmy. Velmi zapůsobí, když si někdo dá tu práci a když třeba u té vypsané pozice máte i napsanou kontaktní osobu, komu to chodí. Takže pokud je tam uvedená inženýrka Nováková, tak napíšete dobrý den, paní Nováková, reagují na pozici obchodní asistentky. Opravdu to hodně zapůsobí a nemyslete si, že to ten dojem neudělá.
Další věc je, když napíšete, velmi mě zaujala tato pozice a myslím si, že jsem vhodný uchazeč na tuto pozici. To je takový nešvar, já mám takový dojem, že my jsme se to snad i ve škole učili, že byste měli být sebevědomí a zdůraznit, že si myslíte, že jste vhodný uchazeč. Pokud vemu z toho životopisů a motivačních dopisů, které mi dorazily, tak v motivačních dopisech u 100 lidí byla zmínka, že je vhodný uchazeč na tuto pozici. Takže bych teoreticky měl přijmout 100 lidí. Uvědomte si, že tohle hodnotí ta firma, jestli jste vhodný uchazeč. Vy byste jim to neměli říkat. Ono problém vůbec už o těch motivačních dopisů je to, že lidi používají pořád stejné fráze. Vemte si, že jste ten člověk, který to pročítá a pořád tam máte to samé. Jsem vhodný uchazeč, nabízím flexibilitu, komunikativnost a popsané části z životopisu. Ano, z životopisu. Takže v tomto případě jsem měl někdy i pocit, že ten počítač zavřu, vypnu a půjdu domů. Protože vybrat z takového množství lidí opravdu jenom podle tohoto nejde a pozvat k pohovoru všech 200 žádostí o práci taky nejde. To znamená, že potom uspějou ti, kteří se odliší. A to je to základní a důležité. Vy se musíte odlišit. Musíte ukázat, co ve vás je a musíte to hlavně napsat, protože nevěřím v to, že práce se nedá najít, protože všichni jsou neschopní. Naopak, firmy schopné lidi hledají, ale oni vás neznají. Oni s váma nikdy nebyli a vy jim to musíte napsat. Jinak se to nějakým způsobem nedozví. Tak co tady ještě je další chyba v tomto životopisu? Vystudovala jsem vysokou školu. To tam vůbec být nemusí. Pracovala jsem u společnosti, kde jsem získala mnoho zkušeností, strašně obecné, vůbec to sem nepatří. Ráda bych získala další uplatnění a zkušenosti a proto se k vám hlásím do společnosti. Prosím vás, uvědomte si, že tu firmu vůbec nezajímá, a teďka to řeknu hodně hnusně, že vy si chcete u ní získat další zkušenosti. Jím je to úplně jedno. Já vím, že je to hezké a já bych to taky chtěl a taky chci si u společnosti získat další zkušenosti, kvalifikaci, pozici, ale jím je to jedno. Oni potřebují zisky. Vy jim musíte přinést zkušenosti, které jim zisky přinesou, nebo jim musíte přinést něco jiného, zkušenosti, které máte s nějakým programem, s nějakým projektem, nějak jak jste řešili chybu, jak můžou lépe komunikovat se zákazníky a to jim tam musíte napsat. Nějaké perličky, ideální je, pokud je to tady nějakým způsobem zvýrazněné. Já jsem připravil tady v rámci toho projektu Hledač práce členskou sekci, která stojí 290 korun a jsou tam vzory tady těch motivačních dopisů, kde právě ukazuju, jak to má vypadat a zhruba posledního půl roku pomáhám lidem právě s tvorbou tady těch motivačních dopisů. Sestavil jsem nějaké vzory, které oni používají a můžete je využívat i vy a tam se tady tímhle zabývám, jak právě napsat té firmě, co umíte a zdůraznit ty perličky, které jsou pro ní důležité. Tak dále tady máme uvedeno, mohu nabídnout flexibilitu, komunikativnost, příjemné vystupování, zájem dále se vzdělávat. Tohle tam vůbec nepatří, to můžete uvést v životopisu, ale píšou to sem všichni, naprosto všichni a když to tam napíšete taky, tak si určitě nepomůžete, takže opravdu tohle ne. Dále je tady, to jsem vložil schválně, protože jsem to u několika lidí viděl a moc tomu nerozumím. Upozorňuji, že nechci, aby se můj životopis konzultoval s bývalými zaměstnavateli. Já tomu sice rozumím, ale vy tady touto větou dáváte najevo jeden problém, který by s váma mohl být. To znamená, že nejspíše jste se s tou firmou rozloučili ve zlém a může být nějaký problém. Proto nechcete, aby, dejme tomu, tato firma, kde se hlásíte na pozici, kontaktovala bývalý zaměstnavatel. A tohle je obrovský vykřičník pro toho, kdo si tohle čte. Protože už jenom tohle může znamenat to, že si vás nepozvou. Protože pokud mají dalších 20, dejme tomu, v uvozovkách bezproblémových lidí, kteří to tam nemají, tak je lepší pozvat někoho z těch 20, než vás, pokud tady máte tuto upozornění. Takže velký pozor na to, co tam píšete. Diplom z vysoké školy mohou doložit na požádání. Podle mě je naprosto zbytečná věc, proč to sem vůbec psát. Pokud máte vysokou školu, tak ji doložíte, až do té firmy budete nastupovat. Pokud to budou chtít, většinou to ani nechtějí.
No a v příloze zasílám svůj životopis, to by bylo v pořádku a s pozdravem jméno, příjmení. Pokud bych to měl shrnout, tak celý tady tento motivační dopis je špatně. Je nezajímavý, je stejný, jak posílají všichni ostatní lidi. Nejsou tam důležité informace, které by tu firmu zaujaly. Naopak jsou tam informace, které zajímají vás. Jsou tady zdůrazněné věci, které o vás hovoří ve špatném. Upozorňují, že nechci kontaktovat. A věci, které se opakují z životopisu, jako tady tyhle fráze. To znamená, opravdu je potřeba, aby ten motivační dopis byl obsahově na velmi dobré úrovni. Víte, někdo říká, že motivační dopisy nejsou důležité, že to firmy nečtou a tak. Pokud by to byla pravda, tak dobře, tak tvořme neúspěšné životopisy, vůbec neposílejme motivační dopisy, nebo se do těch firm vůbec nehlašme. Já nemám rád tady takovéhle výroky, podle mě snaha se vždycky ocení a věřte mi, že 90% firm opravdu ocení, když budete mít velmi dobře připravený motivační dopis a oni podle toho poznají, že opravdu máte zájem o tu pozici. Krom toho, když to máte dobře strukturované na ty 4 části, které radím právě v hledači práce v té členské sekci, tak tam můžete velmi dobře doplnit ty informace, které tu firmu zajímají. Takže i ta struktura je velmi důležitá. Ještě bych vám chtěl říct jednu věc. Vždycky můžete narazit na nějakého blbce, to znamená na nějakou firmu nebo člověka, který tohle neocení. Ale to se může stát vždy. Vždycky je ale lepší těžce na cvičišti, lehce na bojišti, to znamená perfektně se připravit a posílat to, co ty firmy opravdu zaujme a vám to přinese samozřejmě novou práci. Pokud byste chtěli získat ukázky tady těch motivačních dopisů, které jsem připravil a které lidi použili a byli úspěšní, někteří získali práci i třeba do týdne, reference najdete ve spodní části této stránky, které mi poslali, tak si můžete tady ty motivační dopisy vzory stáhnout v členské sekci toho hledače práce. Ta cena je 290 korun a získáte tam například i vzory úspěšných životopisů nebo odpovědi na 26 nejčastějších otázek a moje rady, které jsem načerpal a zkušenosti během těch let, kdy jsem pracoval jako personalista a vybíral jsem lidi. Takže pokud máte zájem, můžete se přihlásit, vyplňte formulář pod tímto videem. Pokud se vám video líbí, můžete mi napsat, anebo ho můžete sdílet třeba na Facebooku pomocí tlačítka pod tímto videem, aby zase i více lidí se doslechlo tady tyto rady. Tak vám přeju hodně štěstí při tvoření motivačního dopisu, ale takového, který vám opravdu získá tu práci. A pokud máte zájem, můžete mě kontaktovat. Mějte se teda fajn a přeju hodně štěstí.